Dneska kluci vlastně přijeli do Brna a začali jsme tím, že jsme si dali takovou malou session o Tanqueray No. 10 a o klasickém Tanqueray a Tanqueray Malacca, kterou nás provedl Petr Kimla. My jsme jim to trošičku snížili, tu ochutnávku, tím, že jsme to vlastně udělali jako takový blind tasting, protože jsme kluky chtěli připravit na blind tasting, který bude i na tom světovém finále, který je jako jedna z disciplín. Takže kluci měli ty 3 vzorky a museli si je nachutnat a vlastně poznat, který gin je který. Potom následovaly 2 semináře, jeden jsem dělal já a druhý dělal Tony Wellich. A bylo to o Martini Challenge, která se jmenuje Tales of Two Martini. A chtěli jsme kluky připravit na tu disciplínu, protože vlastně to je jedna z disciplín, která bude i tady v tom českém kole, kde se dělají 2 druhy Martiny. Jedno má být inspirovaný tou starou klasickou cestou a druhá vlastně v nějakém moderním znění. Takže tam kluci můžou zvolit prostě jakýkoliv moderní postupy, moderní suroviny, ale ta druhá by měla být zachovaná tou historicky vlastně tou starou dobou. World Class bola moja najlepšia barová skúsenosť, akú som zatiaľ zažil. A každému z vás prajem, aby ste ju zažili, pretože je to World Class, je to niečo výnimočné a vám držím palce, nech sa vám to podarí a určite z vás všetkých súťažiacich vzíde jeden víťaz. A tomu tam držím palce, aby ukázal, že Česká republika má výnimočných barmanov. Bol to vývoj, pretože World Class nie je len o jednom dni. World Class je o tom, že každý deň súťažíte a každý deň sa vyvíjate. A je to o tom ukázať zo seba to najlepšie. A jak je vždycky celok a celok sa spája z detailov, tak preto treba pospájať čo najviac detailov a be unique, be you. Takže buďte iní, buďte výnimoční. World Class je to najlepšie, čo ťa môže zadarom stretnúť a aspoň pre mňa to bola tá najlepšia barová skúsenosť, akú som kedy v živote mal a prajem to každému jednému z vás, aby ste to zažili, pretože World Class posúva barovú scénu tam, kde ešte nikdy predtým nebola. Potom jsme se přesunuli na večeři a po té večeři nás čekala krásná ochutnávka Johna Walkera Blue Label s takovou malou prezentací. Já bych chtěl hlavně všem popřát hodně štěstí do tohohle českého kola a tomu vítězi, který tady mezi náma byl, tak i do toho světového, protože ho čeká opravdu pecková soutěž a přeju mu hodně štěstí. Jeden z vás pôjde do Kapského mesta, tak vám prajem veľa šťastia a veľmi dobre reprezentujte a buďte aj vy World Class.